Čau lidi, no je to sranda, já jsem to včera viděl, tak já jsem rád, že naše hnutí tady asi se zapíše do historie různými hláškami. Můžou se ti líbit, můžou s tebou hrát, můžou tady svítit, můžou s tebou být, na voko ti být i věrný, můžou tady být, pořád je to stejný. Je to pořád lepší než ry, Hiroshima, pořád je to lepší, ta Puma byla jiná. A já můžu tady veřejně prohlásit na zdraví mojich širok dětí. Já jsem netušil, že jednou budu komentovat zdraví moje děti. Musím říct, že moje dcera Adriana má 20 let bipolární poruchu. To si nikdy nebyl unesen. Je to bohužel nemocný člověk. Přesto je tady spousta věcí. Sarajevo, to je půjč Palermo. Takže vy mi tady nebudete nadávat do estebáku. Já jsem žádný estebák nebyl. A já si vyprosím, aby tady někdo mluvil o mých dětech. Co ti zabijem, všechno. Je ta Puma jiná. Co ti zabijem, je to Hiroshima. Co ti zabije, zabijem. Je to Puma jiná, je ta Puma jiná. Já vám jen chci říct, že nikdy neodstoupím, nikdy. Nech si to všichni zapamatuju, nikdy. Těší mě, že jsem zase nějakým středobodem pozornosti, i když negativním, ale já si často dělám sám srandu ze sebe, takže sorry jako, ale pohoda.